Složil tento pán. Vlastně vůbec toto zničko nechal. On tu smotnul jako podle mě kůň vraný. A my jsme vlastně díky tomu pánovi tady, no, protože nás tady nám poznávací dědiny tady. No tak. No, nás tady provádí postupně. Dobrého dňa, starosta. To mě překvapili. Telefon o 9. Kůrni, šerchádnu, galánku nemám. Večer, včera, včera. Vaše Moravčí. Vám, no, tak možná se zejdem. Bílovice a hovno. Ledo, my jsme tady kousek, kde? Blatnici. Aha, tak do Velké Hoši, to je 5 kilometrů pres. Už jde kousek. To jsi ještě nevěděl, co tě ráno čeká. No. Ale jsme a nás. Rádi. A nás. Jsme rádi. Odkaď? My jsme Velké Bílovice. Já vím, a z kam jste dneska vyrazili. Aha, ne, ty ne cigáni. Tady od nás cigáni. Já jsem z Vrbice. Ty jsi skočil. Tak to je skočil. Jak je to? No, už jsi skočil. Pravděpodobně tam stojíme na obecním pozemku. Je to tam takové neudržované. Ne, tam to právě není. Proto nám ty kojí tak. No, oni tu trávu nechtějí žrát, protože jsi za lepší. Ne, no, nebylo to sečené roky a tím pádem ta stará škodná tráva. Ty kojí prostě se na staré hrytnou tady, ne. No to my žrát nebudem, prej, jo. Odpěti ráno, ještě tam byli. No, pak jsme asi zadrýma trochu vyhýt, no. Pak radši kojí, říkám, že kojí pryč. Klid, ani do nich. Marinku dneska. A já mám koníčka bráneho, a svým na ženěnku tého. On měl pěkně noží, posudné jazí, a já se sedem si na něho. Yeah.